Dobrý den, článku a videí s populárním školitelem osobního rozvoje a mentorem Ivo Tomanem najdete na internetu hodně. My si v tomto rozhovoru ale nebudeme povídat o osobním rozvoji, ale o biznisu. Ivo má za sebou 30 let podnikání, v průběhu kterých vytvořil přes 100 projektů, z nich některé vydělali miliony korun, ale jiné ty miliony zase prodělali. Co mezi nimi vytvořilo ten rozdíl a jak Ivo jako školitel na offline akcích zvládl překonat pandemii a lockdowny, se dozvíte v tom to rozhovoru. Ivo, já vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Tak jaká je ta bilance ve skutečnosti za těch 30 let? Kolik jste udělal projektů a jak byly úspěšné? Úplně na přesné číslo to vám neřeknu, ale bylo jich hodně přesto. A některé byly úspěšné, některé byly méně úspěšné. Většina vlastně skončila tak nějak, že se s bídou zaplatila. Dva byly hodně úspěšné, ale co můžu říct, také hlavní pravidlo je, že 90% novinek na sebe vlastně nějak moc neviděla. 90%, to je poměrně dost. No tak jako záleží, co berete za vydělek, jestli vyděláte 20 tisíc za jeden rok, tak to já nepovažuji za vydělek, jo. Jako, aby vytvořila velikánský zisk. Já jsem si dokonce vytvořil takovou tabulku, jestli chcete, můžeme se na ní podívat. Ano, ano, nazdílel jsem jí. No, takže... Když to člověk zvětší, ono toho je hodně, tak první, co vidíte, je znamenko minus nebo plus, nebo dokonce dvakrát plus. Takže minus je ztrata, dvakrát plus to jsou velikánské zisky, normální plus, tak to jsou zisky tak normální, tak milionové, no a když není nic, tak to je tak šulnou. Počkejte, Ivo, pardon, že vám do toho skáču. Normální zisky jsou tak milionové, vysvětlete nám teda, co pro vás je dobrý zisk. No. No tak například, když jsem přišel s revoluční angličtinou do Maďarska, tak za rok jsme vydělali na ten dům, v kterém jsme byli v nájmu. To považuji za dobrý zisk. Takže se bavíme o nějakých nejméně milionech korun. Ano. Rozumím. Tak sdílím znova tu obrazovku. Ročně, myslím. Mhm, rozumím. No. No takže začal jsem jako nábytkař, já jsem původním vzděláním dřevařský inženýr, ale jsem velmi špatný dřevařský inženýr, tak jsem začal podnikat a udělal jsem obrovskou chybu, kromě toho, že nejsem tak moc dobrý ten dřevař, tak jsem udělal velkou chybu v tom, že jsem začal podnikat jako fyzická osoba. A když jsem udělal 3 miliony dluhu jako fyzická osoba, dlužil jsem hlavně státu, to znamená na DPH jsem dlužil, potom sociálka, zdravotka, tak... Kdyby mě lezeročko, tak přijde o ten původní vklad, který dneska už je úplně minimální, tehdy byl 100 tisíc a nic by se dál nedělo, firmu bych nechal zbankrotovat, že jenom, že já jsem to pak musel splácet jako fyzická osoba, tam vlastně hrozilo, že půjdu do vězení za dluhy, že jo. No a z těch 3 milionů pak bylo 5 milionů díky penále, to jsem pak musel splácet, takže to byl velikánský problém. No a protože jsem měl problémy finanční, tak jsem se dostal k multilevel marketingu a to bylo v tom roce 1993. Začal jsem to dělat a v roce 1994 mě řekli, ať začnu přednášet o tom. Tak to bylo fajn, začátku zadarmo, pak jsem měl 1000 za přednášku, 2000 a tak dál. Tak jsem pomalu zvedal ceny. No a v roce 1995 v září jsem napsal knihu o tom. To je moje první knižka. Jmenovalo se to Jak začít multilevel marketing, strašák nebo příležitost. Jo? Byla utlá 80 strán a knihkupectví vůbec nechtěli. Vůbec tady, kolik to mám, že má 12 vydání a pak bylo 36 vydání. Tady mám takový archivek, tam mám spoustu různých vydání. No a v knihkupectví to nechtěli, že je moc drahá na to, jak málo stran má, to stalo asi 96, pak 99 korun. A samé problémy. Tak jsem začal obcházet ten knižní trh a začal jsem to nabízet firmám, co dělají přímý prodej. A tam se mi začalo dařit a tím jsem se dostal vlastně i k tomu, že v těch knihách najednou to firmy začaly brát do startovacích balíčků a tak dál. No a jak se mi to zalíbilo a když jsem mi školil i jiné témata, tak jsem začal psát další knihy. No dneska jich je 17, jo. Po hromadku tu mám, jste chtěli vidět. A 3 z nich vydělali opravdu, nebo vydělávají miliony ročně, jo. Stále třeba v roce 2009 je debordelizace hlavy, ta doteďka, prostě každý měsíc jich prodají stovky a to už prostě i lidi hodně mají, jo. Takže... Pardon, takže tištěné knihy vám vydělávají miliony korun ručně? No,